jmenuji Kamila Popelová a pracuji v oční optice Optovize jako vedoucí prodejny a oční optik. Přesně před rokem jsem podstoupila laserovou operaci. Vlastně mám astigmatismus, myopii a měla jsem kolem 3 dioptrii. Přece jenom je to zásah do očí, oči máme jenom jedny, ale ujištění lékařů a vysvětlení toho postupu, jak to bude probíhat a vůbec taková ta podpora při tom samotném zákroku byla naprosto perfektní. Na zákrok vzpomínám velmi pozitivně, bylo to strašně rychlý, ani nevím, že se to událo. A hned vlastně za 10 minut, asi nebo 15 minut bylo po všem a šla jsem zpátky do práce, hned domů a večer už jsem tak nějak jako viděla. Hlavním důvodem, proč jsem se pro laserovou operaci rozhodovala, bylo to, že mi brýle začaly čím dál tím víc vadit. Dokonce se mi i během půl roku ty dioptrie hodně zvýšily, takže bylo mi nabídnuto operaci podstoupit, takže jsem se rozhodla téměř okamžitě. Brýle mě omezovaly nejvíce asi při sportování, ve volném čase, v létě, kdy jsem musela sebou vozit kontaktní čočky, roztoky, dioptrické brýle, sluneční dioptrické, takže to bylo takový náročný. Laserová operace mi změnila život, myslím, kompletně, hlavně co se týče mého volného času, že opravdu se nemusím starat při jakýmkoliv sportu o kontaktní čočky, vybírat, nebo jsem omezena výběrem slunečních brýlí, dioptrických brýlí, všeho. Nic mi nezavazí na obličeji. Na období s brýlemi vzpomínám, dá se říct i pozitivně, i negativně. Pozitivně v tom, že jsem to brala jako módní doplněk, čili jsem si vybírala různé tvary, barvy, ale negativně v tom, že mi to prostě zavazelo. Jo? Ve sportu, v plavání, na horách, v létě, u moře, ve volném čase. Moje první dojmy po operaci byly takové zmatené, protože všechno bylo rozmazané, ale asi do hodinky se všechno krásně ustálilo, zkoušela jsem si kam až dohlídnu, všechno bylo krásně ostrý a druhý den už jsem šla normálně do práce a fungovala jsem úplně normálně, jak kdyby se nic nestalo. Těm, kteří se ještě nerozhodli laserovou operaci podstoupit, bych určitě doporučovala, aby do toho šli a vůbec se nijak ani nerozmýšleli, protože bez brýlí je všechno snazší.